vás vlastně zatýkají, vedou kolem auta. Je to prostě vězení. Naprosto šílený a dehonestující pamflet, to obvinění. Proč jsem udělal vám tu prasárnu? Já jsem pana Redla do té doby neznal. Už i Goebbels říkal, že stokrát opakovaná lež je pravda. Co jsem vlastně jako vlastnil, když jsem se toho zbavil? Jestli někdo náhodou nechtěl závidět. Poměry na pražské radnici znám taky velmi dobře. Určitě by nechtěli, abych o nich mluvil. Kokainové párty. Žádnou spravedlnost, Petře, nečekej.